víte, že dějiny se stále mění. Objevují se nové a nové údaje a důkazy. A tak i pohled na bitvu u Hradce Králové a prusko-rakouskou válku se léty mění. Víte například, že účinky pušek jehlovek nebyly pro rakouské vojáky a důstojníky ničím objevným? Seznámili se s nimi již v roce 1864, kdy po boku Prusů bojovali ve válce s Dánskem. Rakousko-pruský střet se stal největší bitvou na území Čech a Moravy. V rámci Evropy se řadí na pomyslné druhé místo hned po bitvě národů u Lipska. Lidé neumírali jenom v boji. Válka přinesla do Čech choleru. Zemřelo na ní 80 tisíc lidí. Tedy víc, než kolik bylo padlých v boji. Kromě lidí umírala na bojišti také zvířata. Bitva u Hradce Králové byla posledním dnem života pro více než 7 tisíc koní. V rusko-rakouské válce se údajně váže i první využití špionážní fotografie. Už v roce 1865 měl jeden náchodský fotograf vyrábět snímky pro pruská vojska. Závěr pušky jehlovky se dostal i do erbu. Měl ho tam samozřejmě vynálezce Johann Nikolaus von Drais, povýšený do šlechtického stavu v Berlíně v březnu 1864. Do dnešních dnů můžeme po východních Čechách najít téměř 500 různých pomníků, které se váží k válce roku 1866.